každý den dělat nějaký sport. Zní to jednoduše? Pro mě rozhodně ne. Běhal jsem pořádně naposledy na střední, ve fotbale jsem se pomalu ani netrefil do míče a gymnastika v mém podání je pro všechny nebezpečná. No a teď je přede mnou 31 dnů, kdy musím každý den dělat nějaký sport. Tohle bude ještě sranda. Tvůj první běh, Lukáši, je tady. Vracíme se na místo činu, ty jsi mi to způsobil, ty jsi mě k tomu vyprovokoval, takže ty si to hezky tady jako se mnou zahájíš. A ano, všímáte si dobře, na pecu jsem se připravil hlavně outfitem. To je čistě kvůli tobě tohle. Výborná obuv. Já jsem na tebe myslel, že jdu dneska běhat s tebou. Počásku nám vyšlo. Máme kilometr. A dobrý den. Kilometr a úplně v pohodě. Tak. Úplně v pohodě, to ale bylo jenom do okamžiku, než se před námi objevil kopec. Tohle. I tak jsme ale nakonec uběhli nějaký 4 kilometry, další den si to ale vybralo svou dáň. Bolí mě nohy, což se pravda asi není čemu divit. Naivně jsem si myslel, že když si pustím cvičící video od Natalie, tak se z toho uleju, ale realita byla trochu jiná. Naty, jak to zvládáš? Já myslím, že k tomu, jak mě bolely nohy, jsem si teď přijal ještě bolest břicha. Bomba. Ale výzva je jasná a my jedeme dál. Jízda na kole není špatná, když člověk může spojit jako příjemný s užitečným, jak to je v pohodě, ale vzhledem k tomu, že mě bolely nohy, teď mě podle mě zítra budou bolet ještě víc. A přesně proto jsme další den vyrazili hrát bowling, který je taky sport, abych měl alespoň nějakou energii na mou první návštěvu fitka ever. Ještě počkejte, už máte přihlášený odběr k tomuhle kanálu? Protože pokud ne, tak byste to teďka hnedka měli napravit. A já bych měl ještě asi napravit a dovysvětlit jednu věc. Není to tak, že bych se v minulosti nikdy nehýbal. V létě jsem jezdil na kole, v zimě jsem běžkoval, do toho jsem dlouhý roky dvakrát týdně chodil plavat. Nikdy jsem ale v žádném sportu nebyl vyloženě dobrý a s mým odstěhováním do Prahy tohle všechno tak nějak přirozeně z mýho života zmizelo. 3 roky jsem se tak víceméně vymlouval na nedostatek času, což byla tak napůl pravda a napůl výmluva. Na druhou stranu nalijme si čistého vína. Když vám sporty nejdou a občas se vám třeba i někdo směje za to, jak vám nejdou, není moc snadný se k ním dobrovolně dokopat. Takže teď už vám asi musí být jasný, jak velký vystoupení z mý komfortní zóny byla návštěva fitka. Kdybych měl jakože zcela upřímně popsat svoje pocity, tak já jsem měl pocit, že tam nepatřím. Současně jsem ale strašně rád, že jsem tam byl, protože ačkoliv moje tělo protestuje a fakt už mě po těch několika dnech mám pocit, bolí úplně každý sval na těle, tak v hlavě mám neskutečně dobrý pocit a jsem rád, že jsem začal něco dělat. A hlavně, že jsem se vrátil k plavání. Konečně po několika letech na bazéně. Nic jsem tam vůbec nechtěl točit, popravdě. Přišlo mi to jako fakt blbý, takže z toho mám tak tyhle 2 fotky, co jsem použil na Instagram. Ale byl jsem tam a bylo to skvělý a rozhodně půjdu zas. Což nevím, jestli bych dokázal říct o překvapení, které si pro mě přichystal Creeps Diviš. No nazdár. Tak pojď. Krásný. Tvoje vzoru plestry sokole. Moje noční můra, mě to nikdy nešlo. Vždycky, když jsem přišel, začal tělo zvývat. Budem dělat gymnastiku, oši! Tak já jsem jako... Účelem cvičení je, aby jsi na to jakkoliv sedl a dostal se z týhletý polohy dolů a potom zase na to. Prostě obléž toho 360 stupňů. Celé to byla dokonalá ukázka mé absolutní fyzické neschopnosti a současně ukázkové strapnění před léty zkušenými sokoly, kteří při pohledu na mě jen nevěřícně kroutili hlavou. To jsou kozy. Tak běžíme dál. Při návštěvě u rodičů v Olomouci jsem na krátký proběhnutí vytáhl svého bráchu a u toho jsem si představoval, jak další den vyrazím plavat. Protože to je fakt doslova jediný sport, který mě alespoň trošku baví. O to smutnější byla realita následujícího dne. Tak mé dnešní sportování skončilo ještě dříve než začalo, protože jsem vyrazil na plavecký stadion do Olomouce a byl jsem vyhozen plavčíkem za to, že mám příliš volné plavky. Abych vám doplnil ten příběh, jo, protože se ptáte, já mám takový ty lehký bermudy zkrátka. A jakmile jsem vešel do toho samotného bazénu, nebo prostě do toho prostoru toho bazénu, tak už vidím prostě plavčici jak. A už se to míří ke mně, tak za ní jdu, říkám, dobrý den, nějaký problém. No to je nevhodný plavecký úbor.
zeptám. Aha, a proč je nevhodný? Provozovatel má právo určit si plavecký úbor. Říkám, dobře, to chápu, ale proč se mu nelíbí jako tenhle? Tam vynosíte hrozně moc vody. Tak jo, tak tady s tím mají problém v jiných plaveckých bazénech. Ne. Tak jsem místo toho vyrazil na procházku, večer toho docela dost naběhal při moderování maturáku a další den večer vyrazil běhat. Což se ale ukázalo jako velká chyba. Mý tělo to nějak přestalo zvládat. To je snad na schvál, to bylo. Jediný vysvětlení toho, proč jsem nárazově z ničeho nic měl dvě noci zvýšenou teplotu a pak zbytek týdne jsem nebyl schopný pořádně nic dělat, je zkrátka a jednoduše jenom to, že jsem se pokusil zrychlit z nuly na 100. Ze stavu, kdy jsem pravidelně nedělal prakticky žádný sport a jediným mým pohybem byla chůze, který ale zas na druhou stranu nebylo málo, do stavu, kde jsem každý den stůj co stůj aktivně sportoval, moje tělo tohle zrychlení prostě nějak nevydejchalo. Ten týden, co jsem strávil ložením v posteli, jsem ale nezahálel a na Instagramu jsem se propojil s několika z vás, kteří děláte nějaký zajímavý sporty, který byste byli ochotní mě naučit. A na jeden takovej teďka společně vyrazíme. Před náma je totiž ještě 18 dní sportovní výzvy a na přivítanou zpátky mě čeká judo. Jsme v tělocvičně Judo Academy Praha, sport je tedy judo a budeme se právě tenhle sport učit. Jdem na to. Uděláš to? Jak jsi to byla? Přesně k telefonu. Dívej se na hodinky, jestli má pizzerie otevřeno. Zvednu mobil na jeho kuchu. A protože pizzař přijel pozdě a pizza vypadla, tak ho jenom hodí. Je to hodně věcí. Je to strašně moc věcí, ale ty mimotechnické pomůcky jsou jako dobrý. A protože jsem první krok zvládl jako děti, stejně jako děti jsem si mohl vybrat razítko. Štroso. Štroso. A ještě musíš na čelo, ale... To je krásný, vypadá, že jsi člen nějaký sekty nebo tak něco. Fun fact, na to, že to mám na čele, jsem úplně zapomněl a připomněl mi to až revizor v metru. A hned další den mě fanoušek Filip pozval vyzkoušet si lukostřel. To je zajímavý. A zajímavá byla i domácí yoga. A nebo taky ne. Největším mým nepřítelem v rámci celé téhle výzvy je čas, protože ono se to nezdá, ale to sportování mi každý den zabere třeba hodinu dvě. A když do toho chcete třeba ještě být produktivní, pracovat a mít třeba i nějaký volný čas, tak to pak občas dopadá tak jako dnes. V nějakých 8 večer, já jsem si vzpomněl, že jsem dneska ještě nic nedělal. Strašně se mi nechce. A jdu si proběhnout, nevím, aspoň třeba 2 kiláky, prostě něco malýho aspoň. Noční běhy, badminton a nebo třeba plavání. V těch místech, jako je bazén, tam je natáček a to jsem se taky uzampal. Mimochodem, mezi váma, co teďka sledujete tohle video, je určitě taky spousta nadějných sportovců, tak mi určitě napište do komentářů, co děláte, jak dlouho, jak vás to baví. Rád se to pročtu. Co mi tam ale naopak, prosím vás, nepište, je to, že v tomhle videu nebyly všechny dny. Já to totiž moc dobře vím, ne všechno bylo nakonec zajímavý pro video. Důkazy o tom, že jsem ale tvrdě sportoval opravdu každý den, najdete na mém Instagramu, kde jsem na to vytvořil speciální výběr na mém profilu, takže pro důkazy si když tak skočte tam. Já jsem v životě si nemyslel, že řeknu, že mě nějaký sport baví, ale tohle je vlastně docela dobrý, takže dneska vyzýváme Natku s Davem. Pravdou je, že ještě včera jsem si nemyslel, že dneska budu hrát curling, ale slovo dalo slovo, jdeme na to. Na první pohled to vypadalo jednoduše, realita byla ale trošičku jiná. A u zimních sportů jsem na chvíli zůstal. Kdeže to jsme? Jsme někde uprostřed Šumavy v podstatě. Jsme uprostřed Šumavy, tady se úplně neběžkuje, ale myslím si, že na Lukášovo začátky tohle bude bohatě stačit. Já jsem Ondra Mánek, přijel jsem Lukášovo výzvu do videa, jsem juniorský biatlonista, člen reprezentace český, je mi 20. Připravil jsem tady pro Lukáše takzvaný klasický lyže, protože běžecký lyžování se rozděluje na klasický lyžování a skating. Skating je to, co my tam předvádíme při biatlonu pro znalejší. Myslím si, že ale většina z vás už tak nějak, co třeba biatlon sledujete, tak víte. No nicméně tohle asi to hlavní. To hlavní celém. Na biatlonu, biatlonová malorážka, profesionální, tímhle, s touhle už závodí i velký závodníci. Střelbu jsem si bohužel z bezpečnostních důvodů vyzkoušet nemohl, jediný, co tak na mě zbylo, bylo běžkování.
Já jsem s běžkama měl zkušenost. Na rozdíl od sjezdových lyží, na kterých jsem stál poprvé, až na lyžáku. Tváří se, že mu to moc nejde, ale není to špatný. Myslím si, že po takové době to celkem jde. Další video z našeho biatlonového počínání zpracoval Ondra na svůj YouTube kanál, tak to můžete omrknout a třeba i začít odebírat. Badminton dobrý, co bych si ale rozhodně neodpustil, by bylo to, kdybych se v rámci sportovní výzvy nezahrál s Natkou házenou. Nikdy jsem nehrál házenou, jsem na to pekelně zvědavý. Takže Rokyho první úkol je se proběhnout, ať se zahřeme, ale ať během toho dribluje, protože to je neodpustitelná část házené. Celou cestu mám driblovat. Ano. Házená, no, celkem sranda. A přes bowling a ještě jeden badminton jsme doputovali až na samotný konec této výzvy. Teda skoro. Ale ještě než se pustíme do posledního, tak trochu speciálního sportování, mám v hlavě pár myšlenek, o kterých bych se s váma chtěl podělit. Během toho měsíce, co jsem sportoval, mi od vás logicky chodila spousta zpráv. Řada z nich byla pozitivní, řada z nich mi nějakým způsobem radila nebo mi něco vysvětlovala, ale pak zde taky byly zprávy typu, cože, ty jsi uběhl jenom 4 kiláky a za stejný čas běhám 10, ty jsi úplně línej. Právě tohle je asi to hlavní, co mě od sportu vždycky nějakým způsobem odrazovalo. Ten fakt, že nejsem zkrátka tak dobrý jako ostatní a že se mi za to třeba občas smějou. A tohle celý mi zkrátka nepřijde úplně dobře. Proč se místo vzájemného zhazování, vysmívání a urážení spíše navzájem nepodporujeme v tom, že se vůbec o něco snažíme? Není to snad to, co by na sportu mělo být to hlavní? A v tomhle duchu a podle tohohle hesla jsem chtěl i celou sportovní výzvu zakončit. Poslední 31. den mý výzvy jsem se rozhodl udělat speciální, dal jsem na Instagram, kde budu, v kolik tam budu a že pojďme běhat společně, tak jsem zvědavej, kolik se lidí sejde a jestli vůbec někdo dorazí. Lukáši, tvé pocity? Je tady pár lidí, no. Pár si chceš na přece jenom. Lukáši, když jsi žádný byrokracii na běhání. Tohle to běží. Jo, běháte, pojďte to ukázat, nevím, hodně a málo. Jsem z běžecký rodiny, vyběhnu sněžko. Takže jak máme trasu, mladý paně? Oběhneme jenom stromu. To jsou odhadem 4 kilometry a měli bychom to všichni v pohodě zvládnout. Tak jdem na to? Jdem na to? Pojďme na to? Pojďte. Vy jste nasadili tempo, že to se nedalo stíhat. Možná se taky teď ptáte, co teď vlastně bude se mnou. Jestli jsem se na to potom intenzivním měsíci zase vykašlal. No, rozhodně nesportuju každý den, to vám nebudu lhát. Ale snažím se nějak ustálit v tom, abych si třeba aspoň jednou týdně něco našel. Snažím se opět nějak chodit plavat, s přítelem jsme si docela našli cestu k badmintonu a já se nějakým způsobem snažím najít cestu k fitku, což je zatím bohužel celkem marný. Já teďka nechci z konce tohohle videa dělat žádný motivační veledílo ve smyslu. Sportujte, je to strašně nutný a strašně potřebný, protože já si myslím, že vy už moc dobře víte, že pohyb zkrátka potřebný je. Spíš budu rád, jestli se mezi váma nachází někdo jako já, kdo dlouho hledal motivaci k tomu začít něco dělat, takže mu to třeba tu motivaci nějakým způsobem dá. Pokud cítíte, že byste chtěli začít, začněte. Dokázal jsem to já, dokážete to i vy. A ještě jednou děkuji za veškerou podporu, kterou jste mi během toho měsíce dávali, anebo kterou mi obecně dáváte, třeba prostřednictvím členství, superlajků nebo toho, že odebíráte tento kanál. A já se jdu rovnou vrhnout na přípravu dalšího videa, abychom se tady nejpozději po příští pátek opět viděli. Do té doby si mějte krásně a čau.